Události, po jejich stopách se vydáme, se odehrály za druhé světové války. Nestaly se však na válečných frontách, ale ve zdánlivém klidu na okupovaném území Čech a Moravy. Jejich hlavními aktéry byli muži vyslaní z Anglie k plnění zvláštních úkolů, českoslovenští parašutisté, a spolu s nimi jejich spolupracovníci z domácího odboje. Nahlédneme do tehdejších událostí prostřednictvím těch, kteří přežili nasazení ve speciálních operacích a mohou o tom sami podat osobní svědectví. Všichni dodnes žijící bývalí parašutisté jsou členové paraskupin vyslaných do tajných akcí v letech 1944 a 45. Z jejich příběhy tedy vstupujeme do druhé poloviny války. Pro vysvětlení souvislostí se však vraťme nejprve o něco zpět. Na počátku války v roce 1940 se vytvořila v Londýně československá exilová vláda v čele s prezidentem doktorem Edvardem Benešem. Současně zde začalo pracovat i Ministerstvo národní obrany. Jednou z jeho součástí byl druhý odbor vojenské zpravodajské oddělení. Velel mu plukovník František Moravec, zde zachycený s prezidentem Benešem v Anglii na unikátních filmových záběrech. Zpravodajský odbor potřeboval speciálně vycvičené muže, kteří by se dostali do protektorátu, navázali spojení s domácím odbojem, podporovali ho a pomocí vysílaček předávali do Londýna zprávy. Tito muži museli být do vlasti dopraveni jako parašutisté, protože jiná cesta než ze vzduchu domů nevedla. Jejich výcvik organizovala zvláštní skupina D pro výsadkové operace, která sídlila v Londýně na ulici Bayswater Road naproti Hyde Parku ve 2 patrech domu Porchester Gate. Tato skupina byla podřízena zpravodajskému odboru a její činnost, příprava speciálních operací na území protektorátu, byla přísně utajena. Zvláštní skupině D velel podplukovník Karel Paleček, který byl také jedním z těch, kdo určovali náplň speciálních operací. Parašutisté byli vybíráni z řad příslušníků československé zahraniční armády na západě. Tu tvořili emigranti z okupované republiky, kteří se do Anglie dostali většinou přes francouzskou cizineckou legii a bojiště ve Francii, odkud byli po její kapitulaci v roce 1940 evakuováni do Anglie. Velení zvláštní skupiny D vyzvalo velitele jednotek, aby vytipovali muže vhodné pro speciální úkoly. Ti pak byli osloveni a museli se sami rozhodnout, zda chtějí být vysazeni do vlasti jako parašutisté. Když souhlasili, byli cvičeni za pomoci anglického zpravodajského oddělení Special Operations Executive nebo přímo anglickou tajnou službou Special Intelligence Service v utajených výcvikových střediscích na území Anglie a Skotska. Kromě parašutistického výcviku se tito vybraní vojáci zdokonalovali ve střelbě a v boji muže proti muži, cvičili se v šifrování a vysílání zpráv, učili se zásady života v ilegalitě, ale také techniku sabotáží a práci s trhavinami. Paraskupiny vyslané ze západu na území protektorátu Čechy a Morava bývají děleny do 3 vln. V první vlně od počátku války do roku 1942 bylo vysazeno 27 mužů ve 12 skupinách, včetně výsadku Antropoid, jehož členové Josef Gabčík a Jan Kubiš provedli vůbec nejznámější akci atentát na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. Bohužel během následujících represí proti domácímu odboji většina těchto mužů padla nebo byla zatčena, jejich radiostanice byly odhaleny a Londýn tak ztratil s protektorátem spojení. Ještě na podzim tragického roku 1942 posílá František Moravec do protektorátu 3člennou paraskupinu Antimony, která ztracené spojení obnoví. Tím začíná druhá vlna výsadku. Rádiové spojení se však podaří udržet jen 3 měsíce a poté je skupina likvidována gestapem. Velitel František Závorka a radista Lubomír Jasínek se v obklíčení otráví jedem, šifrant Stanislav Srazil je nezávisle na nich zatčen a později popraven.
Tragický osud měli i další dva výsadky, vyslané v březnu 1943, 4členný Iridium a 3členný Bronze. Při prvním letu nad okupovanou vlast nemohly být kvůli špatnému počasí vysazeny a při návratu se pak letadlo dostalo nad Německem do silné protiletecké palby a u Mnichova bylo sestřeleno. Z celé posádky a 7 parašutistů se z hořících trosek dostal pouze těžce popálený František Vrbka. Ale i on, přes veškerou snahu německých lékařů udržet cenného zajatce při životě, po 6 dnech umírá. V roce 1943 tedy opět zůstala naše londýnská exilová vláda naprosto bez spojení s domovem. Tím se dostala do nepříjemné situace, protože spojenci potřebovali informace z území protektorátu a poukazovali na malou aktivitu československého odboje. Za těchto napjatých okolností zpravodajský odbor zahajuje 3. vlnu paravýsadků. Je počátek roku 1944. Já jsem byl v Čičli Hall v té situaci a byl velký nápor na vycvičení nových skupin, hlavně radiotelegrafistů. V Čičli jsem byl hlavním instruktorem na radiotelegrafii, manipulaci, spojovací plány a do jisté míry šifrování. Zámeček Čičli Hall, vzdálený asi 70 kilometrů od Londýna, dali jeho majitelé po dobu války k dispozici britské armádě a ta zde zřídila jedno z tajných výcvikových středisek československých parašutistů. Jedním z radistů, které Josef Císr vycvičil pro vysazení ve 3. vlně paravýsadků, byl i Karel Němčik. Any duševní krize nebo nějaké pochyby ovšem bylo tady. Když se utvořily skupiny, lidi přemýšleli, jak to, co, jaké šance a tak dále a tak dále. A to se, já bych řekl, trvalo takových pár týdnů. Tady znám lidi, kteří například byli v krizi celé 2 měsíce. Chodili tady po poli a tak dále. Náročnost úkolu, který na sebe tito muži vzali, byla nesmírná. Velitelé tehdy odhadovali délku jejich přežití v akci asi na 5 měsíců. Před odletem proto parašutisté automaticky sepisovali poslední přání a uváděli, kdo má být informován v případě jejich smrti. Jít do této akce, tam ze Anglie, to bylo ohromně obtížné. To gestapo mělo všechny prostředky k tomu, aby proti těm parašutistům mohlo zasáhnout. Kdežto ti lidé byli strašně osamělí v té věci, byli velice špatně vyzbrojení, měli nějakou tu pistoli nebo podobně. Takže to byl strašlivý nepoměr. To bylo naprosto dobrovolné. Byly asi 2 nebo 3 případy, že se toho vzdali ty lidi. Nikdo jim to nevytýkal. Protože to bylo vlastně, to byla poukázka na smrt. To už se potom vědělo po těch prvních zkušenostech. Adolf Hitler prohlašoval, že tito muži používají metod, které jsou v rozporu s Ženevskou konvencí a mají být předáni gestapu k takzvanému zvláštnímu zacházení. Generál Keitel upozorňoval, že tito agenti spojenců i jejich pomocníci mohou být na místě zastřeleni. Samozřejmě podle ženevských dohod, když se octne na cizím území nebo na tom nepřátelském území člověk, který není v uniformě a je v civilu, tak je samočinně považován za špiona a může být podle těchto zákonů beztrestně může být na místě zastřelen nebo popraven. Anglický instruktoři, co jsme tam měli, nějaký anglický major, ten byl docela takový romantického anglického názoru. Ten říkal, já to říkal anglicky, říkal, no, když vás chytnou, tak sooner or later you will be facing the firing squad. To znamená, že dřív nebo později, když vás chytnou, dříve nebo později budete čelit popravčí četě. Jenomže Angličané si mysleli, že to budou střílet, znali gestapo tehdy. A říkali nám jenom, že řekněte, když vás chytnou, řekněte všechno, co si vymyslíte, oni vědí. Ale jinak říkají, vaše situace je beznadějná v takovém případě. To byli Angličané velmi poctiví. My jsme byli v kurze, kde byli taky Francouzi, ty chodili
do Francie na 3 měsíce a pak je zase odvezli zpátky do Anglie. Víte? Tak, když to Poláci a my, když jsme jednou seskočili, tak už jsme buď museli přežít až do konce války, myslím, nás nikdo nepřijel vyzvednout. Po vysazení na území protektorátu se museli parašutisté pohybovat v ilegalitě, což předpokládalo znát dobře běžné detaily praktického života, které se však během okupace změnily. Šlo například o nejrůznější administrativní nařízení a omezení, ale také třeba o znalost hodnoty protektorátní měny a další informace. Ty se však z Anglie bez spojení s domovem prakticky nedali získat. Parašutisté se tedy v mnoha ohledech museli orientovat teprve po vysazení do operace. O poměrech v Československu z dvojky jsme neslyšeli vůbec nic. My jsme zařídili to, že protektorátní tisk, který docházel buď přes Turecko nebo Portugalsko do Anglie, jsme dostávali a z toho jsme my dělali výstřižky, které se týkaly těch změn v té situaci a v těch poměrech doma. Všechny možné věci, změny názvu ulic, měna, systém zásobování potravinové lístky a podobné věci, další a další věci, kdy se člověk může hlásit, jaký je omezení pohybu protektoru, všechny tyhle další věci. A to jsme dávali skupinám, každý z toho mohl studovat. Druhé oddělení tehdy nás tady posílalo jako kamikázi. Možná se zachráníme, možná, že ne. A ti, kteří se zachrání, že pak možná splní svůj úkol. To nebylo nic jistého. Karel Němčik byl zařazen jako radista do paraskupiny Calcium, která společně s výsadkem Barium zahájila v dubnu roku 1944 třetí vlnu paravýsadků ze západu. Jejich úkolem bylo konečně obnovit rádiové spojení a současně organizovat síť odporu proti okupantům. Skupiny byly dopravovány nad území protektorátu ve speciálně upravených 4motorových bombardérech typu Halifax, které měly dostatečný dolet. Operační lety byly prováděny v noci. Po obsazení jižní Itálie startovaly skupiny z tamních letišť, což zmenšilo riziko sestřelení nad nepřátelským územím. V tomto letadle jsme odstartovali z Brindisi v Itálii 3. na 4. dubna na operaci do protektorátu. V letadle bylo 7 lidí, 4 Calcia a 3 Baria. Obě skupiny měly určen vlastní operační prostor, v němž měly budovat své ilegální sítě. K výsadku Barium se vrátíme později. Sledujme nyní osudy paraskupiny Calcium, která se skočila té noci jako první, a to u Rapštejnské lhoty v okrese Chrudin. Ten navigátor, to byl náš dispatcher, jak se to říkalo, jenom řekl get ready boys a pověsil naše static line na nějaký speciální hangry tam, otevřel tu díru, všichni jsme nasedli a na chvílku, když čekal, asi když dostal nějaký pokyn, říkal go. Skupinu tvoří velitel, podporučík doktor práv Jaroslav Ostrčil, 31 let, rotný Josef Kemrod, 32 let, rotný František Široký, 32 let a radista rotný Karel Němčik, 30 let. Pod kombinézou, v níž skákali, měli parašutisté civilní oděv. Kombinézu a padáky museli ihned po seskoku ukrýt a zahladit tak stopy. Mimo jiné byli vybaveni osobními zbraněmi, pistolemi ráže 9 a 6,35, falešnými legitimacemi a také dostatečným množstvím protektorátních peněz a zlatých dolarů. Seskok Calcia však provázela nešťastná okolnost. Parašutistům se na zemi nepodařilo nalézt jeden ze 2 nákladních padáků, v jehož kontejneru byla kromě spacích pytlů také jedna z vysílaček. Kontejner se druhý den dostal do rukou gestapa a to ihned zahájilo pátrání po nepřátelských agentech.
Parašutisté, aniž to tušili, se vydali na záchytnou adresu do ochozu u Nasavrk, kterou dostali v Londýně a na které měli požádat o pomoc a úkryt. Byli však hrubě odmítnuti a když odešli, ohlásil dokonce adresát jejich návštěvu na gestapu. Záchytné adresy byly jedním z obecných problémů těchto operací. Poskytovali je většinou čeští velitelé v Londýně nebo členové exilové vlády a mělo jít o jejich spolehlivé známé, u nichž se dalo předpokládat, že parašutistům pomohou. Protože však kvůli přerušení spojení s domovem nebylo možné tyto lidi předem informovat ani prověřit jejich skutečné postoje k odboji, docházelo často k tomu, že ze strachu parašutisty odmítli. Skupině Calcium se však podařilo z ohroženého prostoru včas uniknout a nakonec nalezli úkryt u známých Rotného Širokého. Přesunuli se k Novému Městu na Moravě, kde v zápětí navázali kontakt s odbojovou organizací Rada 3. Odtud také Karel Němčik navázal 21. května 1944 svojí vysílačkou Milada poprvé spojení s Londýnem. V Anglii na její signál netrpělivě čekali radisté na vojenské radiové ústředně. Každá vysílačka měla určen svůj speciální šifrovací klíč, pomocí něhož se zprávy převáděly do číselných skupin. Takto zašifrované telegramy se potom vysílaly Morzeovou abecedou. Obsahem telegramů byly strategické informace o situaci v protektorátu, například o průmyslové výrobě, o železničních uzlech a vojenských transportech a samozřejmě o stavu odboje. Tyto informace byly získávány z rozsáhlé ilegální sítě organizace Rada 3. Ta byla pojmenována podle trojice ve svém vedení, což byli generál Vojtěch Boris Luža, profesor Josef Grňa a štábní kapitán Karel Veselý Steiner. Rada 3 byla v polovině roku 1944 nejrozsáhlejší odbojovou organizací v protektorátu Čechy a Morava. V červnu roku 1944 došlo k tragické události, která ačkoliv byla dílem nešťastné náhody, vnesla vážný rozpor mezi paraskupinou Calcium a vedení Rady 3. Parašutisté se v té době ukrývali z bezpečnostních důvodů odděleně po dvojicích na 2 místech. Velitel Odstrčil a Josef Gemrot byli ukryti nedaleko obce Netín u Velkého Meziříčí u hajného Josefa Pavlase, který jim vybudoval skrýš v lesním Krmelci. Od hajného Pavlase již vysílala amatérsky vyrobená vysílačka Rady 3. Steiner Veselý začal vyžadovat, aby se sem přemístila i vysílačka Milada paraskupiny Calcium a vysílalo se tak 2 stanicemi. Radista Němčik, ukrytý asi 50 kilometrů odtud, proti tomuto přesunu ovšem ostře protestoval. Považoval ho za nesmyslný a riskantní. Já jsem mu říkal, my tam nemůžeme 4 lidi sedět na mojí stanici nebo to vysílat. A schytnou za, jak se ukázal, velmi lehce. No a pak Steiner po druhé, když to nastalo, ten říkal, že Odstrčil mi posílá rozkaz, aby tam to, a když ne, že mě bude představit před válečný soud po válce. To další blbost. Radista Němčik nakonec s přesunem k Netínu souhlasil, aby zabránil dalšímu konfliktu se Steinerem Veselým. Oblast u Netína však v té době nečekaně připoutala pozornost gestapa. Jakási žena oznámila anonymním telefonátem na brněnském gestapu, že v jedné chatě u Netínského rybníka se dějí věci, které by je mohly zajímat. Toto udání se pravděpodobně netýkalo odboje. V této chatě se totiž scházela společnost brněnských obchodníků na hlučných večírcích a někdo na ně chtěl gestapo upozornit spíše ze závisti nebo zlé vůle. Na neštěstí však ona žena udala datum, na které byla smluvená schůzka parašutistů. Ať už byly příčiny jakékoliv, na místo se vydalo 5 gestapáků, aby pro jistotu obhlédli terén. Od chaty je k Netínské hájovně, místu plánované schůzky parašutistů, asi 200 metrů. Nedaleko svého úkrytu čekali dopoledne 23. června parašutisté Odstrčil a Gemrot na příchod svých kolegů a procházeli se v lese. Gestapáci šli po této cestě, uviděli Josefa Gemrota a chtěli ho legitimovat. Gestapák Šaušic vypověděl při poválečném šetření toto. Muž šel přímo proti nám. Zavolal jsem, stůj nebo střelím. Na to se neznámý otočil a utíkal.
Josef Gemroth byl střelbou lehce zraněn, podařilo se mu však utéct. Dostal se do jednoho z úkrytů zemlянky vykopané v lese a druhý den z ohroženého prostoru uprchl. V zápětí po střetnutí s Josefem Gemrothem se ozvala z lesa další střelba. Nedaleko odtud střílel gestapák Dufek. Šaušic opět vypovídá. Utíkal jsem k místu střelby a uviděl jsem neznámého muže v černém plášti, který se pomalým krokem a ve výsměšném postoji blížil k Dufkovi, který klečel na jednom koleně a mířil na muže malou pistolí ráže 6,35. Všechnu munici měl již zřejmě vystřílenou. Všichni jsme se na neznámého vrhli. Fyzicky velmi zdatného Jaroslava Odstrčila se gestapáci marně snažili odzbrojit a zajmout. Kdo střílel? Já. Teprve později gestapáci zjistili, kdo jim vlastně padl do rukou. Velitel paraskupiny z Anglie by pro ně býval měl větší cenu živý. Přechovatel parašutistů hajný Josef Pavlas stačil uprchnout dříve, než jej přišlo zatknout gestapo. 4 členové jeho rodiny však zatčení neušli. V den, kdy byl zabit velitel Odstrčil, také radista Karel Němčik unikl o vlásek smrti. On i František Široký se přesunovali k Netínu jednotlivě. Široký zaslechl střelbu a na místo nedošel. Radista Němčik, doprovázený poručíkem Josefem Kabelem, odbojářem z Rady 3, šli jinou cestou. Všechny silnice okolo Netína byly kontrolovány a tak oba, aniž to tušili, šli do pasti. Na první hlídku narazili u vsi Zahradiště. Já myslím, že toto je místo, kde nás přibližně zastavil četník s myslivcem. Četník nás zastavil, říkal, že bychom se legitimovali, co jsme udělali. Ten četník teď říká, kde jedete, tam jsme řekli té vesně, takový cover story, jak se říká. Teď jsem říkal, poslyšte, co se tady děje, že tady legitimujete lidi. A četník říkal, to víte, časy jsou takové zlé, tak se musí kontrolovat. A držel moji legitimaci na špičce, takhle. Já říkal, tak už to všechno, já jsem ho nemohl vytáhnout z ruky. Držel vezmi čestně, tak jsem potrhl a dal jsem ho do kapsy. A jeli jsme. Já jsem si myslel, potom jsem přemýšlel o tom, že ten četník nás zřejmě chtěl varovat. To no doubt about it. Tak my jsme šli do kopečka, začali jsme kola. Najednou ze zatáčky se objevilo auto bez motoru a jelo dolů. A když nás přejelo tady asi, jak je ten oblouk předtím, zastavilo za námi asi takový 20-30 metrů. Vyskočili z vozu a řvali, ruce vzhůru. Stůjte! Ruce vzhůru! Doklady! Tak já jsem položil pomaličku na zem, podívám se, kabel je tam stojí s rukami vzhůru. Tak já jsem měl ruce vzhůru, než já jsem měl pistoli v ruce. Víte, a z pistoli. Kabel řval, střílej, já jsem ostřílel, jsem vystřílel všechno. Kabel skočil k svému kolu, nasedl a do kopce pedloval. Já jsem říkal, Josef, pro Krista, Pán, co si ty, prosím tě, zdvihl ruku a žádný ten. A on říkal, no, já jsem měl důvěru v tobě.
že mě zachráníš. Já jsem mu říkal, Josef, ty jsi měl větší důvěru ve mně, než já v sobě. Tam taky mi řekl Kabel, že trochu zraněný. Podkotník přes ty jazyk v botě, přestřelené tkaničky. Já říkal, tak to je fajn, to nic není, to je škrábnutí. Oba muži teď museli po nocích prchat do bezpečí. Do 25 kilometrů vzdálené studnice u Nového Města k odbojáři Cyrilovi Musilovi. Kabele, druhou noc už ho bolela ta noha trošku, nebo něco. Tak vždycky chtěl odpočívat. Já jsem mu říkal, Josef, vyloučená věc, my musíme jít do studnice se dostat. No a to zase jsme šli pár desítek kilometrů, pak on řekl, si sedneme. Já říkám, nothing doing, my musíme jít. Tak Kabel mi začal nadávat. To byl tam. Tak já jsem mu dal pár facek. Ne, já jsem mu říkal, pojď, jestli se nehneš, tak bohužel tě budu se zastřelit. A to byl fakt. Žádný hráč. Nemůžeš přijít do zajetí. No tak jsme zase šli, na chvilku zase začal zprostý, že to, tak jsem začal fackovat. A když jsem ho nafackoval, tak on měl zuřivost hroznou. Tak zase šel. A zase šel, to asi 3krát se stal. A pak před studnicí si lehl a říkal konec. Tak já jsem mohl doběhnout k Cyrilovi, že ho odvezl tam odsaď a zavez na to zemlянky. Když se 3 zbylí členové Calcia opět v bezpečí sešli, začali uvažovat, jak se o plánované schůzce mohlo dozvědět gestapo. Uvědomili si, že do Netína vstříc smrtelnému nebezpečí je poslal Steiner Veselý. Steiner Veselý musí být buď konfident nebo spolupráci s gestapem, jak to vypadalo. Tak jsme debatovali, že no tak jo, to je fakt, tak musíme odstranit Steinera Veselého. To je nebezpečný člověk. To zachránil Kabel zase. On říkal, ne, já ho znám už 2 roky, tam fajn člověk, že to byla náhoda. Já říkal, Luk, to není možné. Ještě se prostým způsobem s námi hádá, abychom šli. A tam pak dáme tady na nás čeká gestapo. A odstačili mrtví. Tak my jsme se odpojili od Steinera. Parašutisté později pochopili, že Steinera Veselého podezřívali neprávem a dále s ním spolupracovali. Vztahy s ním však zůstaly trvale napjaté. Členové Calcia se pak přesunuli do Nasavrk. Nasavrky byly jakýmsi centrem odboje na Českomoravské vrchovině. Tady se shromažďovaly informace a depeše, které se odesílaly prostřednictvím vysílačky a naopak telegramy přijaté vysílačkou z Londýna se předávaly přes kurýrní schránku dál na místo určení odbojovým kruhům. Tato ilegální schránka byla zřízena u manželů Fialkových. Protože k nám přišlo dost lidí. Můj muž byl obvodní veterinář, takže to nebylo tak nápadné, když se tady střídalo víc lidí. A stanice si vždycky vybírala, kde by vysílal. Třeba přišel a řekl, mně by se to hodilo tamhle v tom domě, mají správně nataženou anténu od východu k západu a pak by se mně to hodilo tam, kde je velká spotřeba elektrického proudu. To byl pivovar. Čili zaříďte to tak, abych se tam dostal. Čili tak jsme to zařídili. Činnost paraskupiny však opět zkomplikovaly neshody se Steinerem Veselým. Radista Němčik dokonce odmítal vysílat do Londýna některé jeho telegramy. Chtěl nás, abychom odeslali, že tady čekají pluky a divize ready to go to the boy, že ano, a že nemají zbraně. Já říkám, podívejte se, pane Steiner, nebo jak Richard tehdy. Já říkám, podívejte se, pokud my tady vidíme situaci, tady jsme chodili, tam máte, vy tady nemáte takové nic. Já říkám, vy tady máte lidi spolehlivé, aby udělali bandy, stříleli třeba Němce, nebo co, nějaké útočné, takové partizánské, malé, ale abyste viděli divize a to já považuji za nespolehlivé a nesprávné zprávy. To taky neodesneme. Mysleli jsme si, že Steiner neodhaduje správně politickou situaci a že si myslí, že to, co on potřebuje, můžou okamžitě v Anglii prostě mu splnit. Ale já ho považuji za velmi důležitého člověka, jako jediného člověka, který měl tady nějakou organizaci celoprotektorátní.
Z Nasavrk a později z Chrudimska vysílala skupina Kalcium až téměř do konce války. Spolupracovala i s dalšími, později vysazenými skupinami. Předávala zprávy těch, které přišly o vysílačku. Vykorespondovala také několik ploch, kam měly být schozeny zbraně. V závěru války byla její činnost přerušena postupující Rudou armádou, když byli parašutisté dočasně zadrženi ruskou skupinou vyslanou NKVD, která západním výsadkům nedůvěřovala. Jednou z mála obětí jinak velmi úspěšné operace Kalcium tak zůstal její velitel dr. Jaroslav Odstrčil. František Široký po válce odešel z armády a v 50. letech byl 2 roky vězněn. Josef Gemrot vstoupil do řad SNB. Také Karel Němčik opustil armádu. Záhy po válce odešel pracovat do zahraničí a dnes žije v Sydney v Austrálii. Dalšími skupinami, které londýnské ústředí poslalo do protektorátu na jaře 1944, byly výsadky Carbon a Cly, určené pro jihovýchodní Moravu. Při společném letu byla jako první z nich vysazena v noci z 12. na 13. dubna 1944 u obce Vacenovice nedaleko Kyjova paraskupina Carbon. Skupinu tvoří velitel nadporučík František Bogataj, 31 let, rotný Josef Vanc, 29 let, rotný František Kobzík, 30 let a nejmladší z nich radiotelegrafista, četař aspirant Jaroslav Šperl, 24 let. Posláním operace bylo vytvořit v přidělené oblasti odbojové skupiny a vyzbrojit zbraněmi, které po vyžádání vysílačkou budou poslány padákovými schozy. Okamžik seskoku byl pro každou skupinu zcela klíčový. Šlo o to, zda navigátor letadla nalezl správné místo vysazení, zda se členové výsadku na zemi ve tmě sešli, zda se nepoškodila vysílačka. Jak v zápětí uvidíme, lze bez nadsázky říci, že těch několik desítek sekund rozhodlo o celém dalším životě parašutistů. No, my jsme vyskočili, pak udělal aeroplán rundu a obletěl to a trošku se uhnul. Skupina Carbon se skočila nešťastně, jako celek se už nikdy nesešla. Velitel Bogataj po dopadu žádného z kolegů nenašel a sám nebyl schopen sundat ze stromu padák s vysílačkou. Zůstal mu jen radiomaják Jurika. Vydal se tedy sám na záchytné adresy v naději, že se tam s kamarády později setká. Po seskoku zůstali pohromadě jen rotní František Kobzík a Josef Vanc. Jejich následující tragický osud zůstává dodnes z části zahalen tajemstvím. Po dobu více než 3 týdnů od vysazení o nich neexistuje žádné svědectví ani udání, nic. Přestože je zřejmé, že někde museli alespoň žádat o jídlo. Teprve 7. května se objevili v obci Rudice u Uherského Brodu. Podle směru jejich pochodu se zdá, že mířili na Slovensko, protože zřejmě nikde nenalezli pomoc a bez vysílačky nemohli vyvíjet žádnou činnost. Zcela vyčerpaní a hladoví parašutisté se ukryli v noci na půdě domku číslo 89 bez vědomí jeho majitele Františka Lukáše. Ráno dvojici mužů na půdě objevila Lukášova manželka. Parašutisté se představili jako důstojníci československé armády z Anglie, kteří prchají na Slovensko. Vystrašený Lukáš, sám bývalý legionář, na ně naléhal, ať ihned odejdou. Banc to slíbil, jen prosil o trochu jídla. Lukášová jim tedy dala chleba a kávu. Z protokolů při poválečném šetření vyplývá, že František Kobzík s Lukášovými vůbec nemluvil, jen malátně seděl vzadu na půdě, byl tedy s největší pravděpodobností nemocen. Lukáš parašutistům řekl, že zavolá četníky. Odešel se poradit se starostou a nakonec přítomnost neznámých mužů ohlásil na četnické stanici v Bojkovicích. Poslední dějství tragédie bylo rozehráno. Parašutisté totiž z domku neodešli.
jen se přesunuli pod přístřešek se senem vedle půdy, kde asi opět usnuli. Toto je unikátní dokumentační fotografie, která zachycuje situaci na dvoře domku při zásahu proti parašutistům. Četníci ji pořídili při rekonstrukci bezprostředně po akci odpoledne téhož dne. Vy tam nahoře! Slezte dolů! Tak slyšíte? Slezte dolů, ať můžu zjistit vaši totožnost. Je možné, že parašutisté v té chvíli nechtěli střílet na české četníky. Ne, to já nemyslím, protože tak sentimentální jsme my nebyli. Nepřítelná zbraň, nebo i český četník je ve službách nepřítele, no tak je nepřítel. Jménem zákona sejděte dolů. Jste obklíčeni. Jestli neposlechnete, použijeme zbraň. Palte! Ani jediná kulka z četnických zbraní však těla parašutistů nezasáhla. Oba vojáci splnili nepsanou povinnost vojenské přísahy. Nepadnout živí do rukou nepřítele. Navždy však zůstane tajemstvím, jaké deprimující zkušenosti zažili tito muži během 3 týdnů od vysazení. Jediný vysvětlení je, že prostě už byli na konci svých sil. Protože 3 četníci, a oni viděli pravděpodobně jenom 2, tak ty je nemohli postrašit natolik, aby skončili život. Tady je spousta únikových cest, jo, kudy by mohli, tadyhle ten jeden četník, to by nebyla taková velká překážka, a pak už měli otevřený pole úniku. Kobzík byl jedinečný, jo, sportovec a odhodlaný na všechno a Vance taky. Oba byli bezvadní vojáci a skutečně není jiný vysvětlení, jenom to, že už prostě nemohli dál. František Kobzík byl před válkou členem veslařského oddílu v Břeclavi a dokonce reprezentoval Československo jako člen veslařské 8 na olympiádě v Berlíně v roce 1936. Kobzík měl jeden sen, ten si myslel, když to přežije, takže se stane trenérem veslařského klubu a že vyhrajou mistrovství světa. Myslel si, že bude chodit s fajfkou po břehu a křičet na kluky. Vraťme se k radistovi karbonu Jaroslavu Šperlovi. Také druhá vysílačka skupiny, kterou dopravoval na svém padáku, zůstala viset na stromě a on ji nebyl schopen sám sundat. Po marném hledání velitele se vydal sám na záchytné adresy v naději, že se tam se svými kamarády později sejde. Několika lidmi však byl ze strachu odmítnut. Já vždycky jsem dělal každý kontakt s tím adresátem nebo z večera. Tak to mě dávalo možnost, kdyby to nevyšlo, tak jsem měl celou noc. Jeden z adresátů jej nejen odmítl přijmout, ale dokonce mu přímo řekl, že jej ihned udá na gestapu. Teď jsem nevěděl, co mám dělat. Kdybych ho zastřelil, tak by tam bylo rozrucha, tak já jsem prostě mu
ho prosil, aby mě dal nějaký čas, abych mohl utíct. A tak jsem zase utekl těch 10 kilometrů. Jo, to jsem měl vypočítaný, že musím utíct 10 kilometrů, aby Němci měli 300 kilometrů čtverečních kledání. Já nevím, jestli je to správný výpočet, ale tak jsem to odhadl. Ono, když zjistíte potom, že první, druhá, třetí adresa je nejistá, no tak začnete pochybovat, co dělají ty na velitelství. Já už potom jsem si uvědomil, že tam mají nedostatek těch adres v Londýně, jo, takže to vždycky sbírají tak náhodně ad hoc. Už mě krvácaly nohy, víte, já jsem běhal, vždycky jsem bral a utíkal potokem, aby Němci, kdyby nasadili psy, aby mě nemohli sledovat. Boty jsem měl promáčený a puchejře mě praskly. Já jsem se posiloval, jak jsem uměl. A opakoval jsem si, pojď uvidíš, jaké zemní náruč měkká pro toho, kdo splnil, co ho čeká. Nezahynu, věčná jsem, ale živ budu s trpkým úsměvem, kterak si váhal, kterak si zradil. A to jsem si opakoval jednou dopředu, jednou dozadu, všelijak. A určitě mě to dávalo jakousi sílu. Když musel Jaroslav Šperl projít některými vesnicemi, stávalo se, že jako neznámý člověk upoutal pozornost. Na jedno takové setkání v Bzenci si pamatuje Břetislav Kaštelán, kterému tehdy bylo 14 let. Bylo už večer, my jsme tady u tého baráku jako stáli, že? A vykládáme si všelijaké věci a teďka naraz kamarád říká, no tak spousta parašutistů tady zeskákalo a šel právě Jarda a Karel říká, to jde taky jeden. Ovšem, on se zastavil a my čuměli všichni na něho, hleděli, že jako... Oni se na mě tak dívali. Přitom tlampaček, kdo pomůže Flieger agentům, tak bude trestán s rodinou a tak dále. A to tady bylo slyšet, jo? No a teďka 4 kluci se na mě dívají a já jsem si říkal, tak radši je budu mít před sebou na očích, než abych je pustil a oni to udají. Že tam je cizí člověk. Tak přišel k nám blíž a ptá se, kluci, kde jsou? A já mu říkám, kde bys byl? Volšovci. No a on říká, kde to je? A já mu říkám, prosím tě, to si ožralí, že buď Volšovci ve Bzenci u kapličky. Povídá, jak je to s Němcama. No, tak hledají tady parašutisty a on říká, tak já jsem jeden z nich. Já herdek, já jsem se zaradoval, zároveň jsem dostal ale i strach. On se ptal, jak by se dostal do Starého Města nebo do Hluku, že? A tak já jsem říkal, my tě doprovodíme. U mostka jsem si ptal, jak se jmenuješ? Ty jsi mě na to neodpověděl, Slavek říká, co se blbče ptáš, když v takovou dobu ty jsi tam sdělal nebo ten náplstní tašku vytáhl z kapce a rozdával z peníze. Než já jsem došel jako k vám, tak z mě taky dal 500, 500 marek. To bylo peněz jak vody, panečku. Já vím, já jsem něco rozdal, marek, protože jsem si říkal, ono to je jedno, jestli když mě chytnou, tak mě to stejně vemou, tak jsem rozdával peníze. Vy jste přísahali, víš, že nic neřeknete. Ano. Když jsme došli dom, tak Karel zřejmě si ten dolar ukázal tatovi, že tata honem byl celý nešťastný, kde vzal anglický parašutista americký dolar. No tak to bude nějaký provokatér. Jsem si říkal, no, když jim dám peníze, bude to taková jakási odměna za to, že mlčeli, jo. A kdyby mě chytli, tak mě ty dolary stejně zeberou. Tak pro mě to nemělo cenu dolary. Jo, to byla možná chyba, víte, to možná byla chyba, že jsem... To bylo těžké říct. Poté, co někteří rodiče chlapců o události informovali četnictvo, byli všichni, včetně Břetislava Kaštelána, vyslýcháni gestapem.
Naštěstí však tato epizoda zůstala bez následků, protože chlapci shodně tvrdili, že neznámému pouze ukázali cestu a na fotografiích parašutistů, které jim gestapo předložilo, Jaroslava Šperla nepoznali. Ten byl pak konečně na své další vyčerpávající cestě přijat na jedné z adres. Bylo to v městečku Hluk u statkáře Egona Penka. Tatíček teda Tchán, to byl ohromný vlastenec, Sokol. A my, naše generace, tak byla vychovaná. Tu atmosféru si dnes už nikdo nedovede představit. Já, vidíte, se třesu, jenom se to vzpomene. A to bylo hrozné. No. To se vědělo, že by celou rodinu vyvraždili a ty děti by nechali. To byl asi moje největší obava. To byla, protože já jsem si uvědomoval, že já můžu utíct a že oni tady zůstanou. Já mám tuto zem tak ráda, že bych to asi udělala znova. Jaroslav Šperl postupně získal i další spolehlivé přechovavatele a po nějaké době se konečně opět setkal se svým velitelem Františkem Bogatajem. Ten nejprve nalezl útočiště u své tety v Ostrožské Nové Vsi a později se ukrýval například v Ostrožské Lhotě na půdě místní školy s vědomím ředitele. Vzhledem k tomu, že parašutisté přišli o obě vysílačky, nemohli se spojit s Londýnem. Jejich schopným spolupracovníkům se však podařilo vyrobit 2 amatérské vysílačky, kterými v lednu 1945 navázali přímé spojení s radiovou ústřednou v Anglii. Radista Šperl vysílal například z tohoto domu Idy Králíkové v Kunovicích. Parašutisté tak vykorespondovali letecké dodávky zbraní, vyzbrojili odbojové skupiny v celkovém počtu asi 300 mužů, které kolem sebe shromáždili, a s nimi pak prováděli přepady a destrukce, mimo jiné na důležitém železničním tahu na Slovensko. Karbon přijal padákovými dodávkami celkem asi 17 tun zbraní a jeho muži operovali hlavně v oblasti kolem Uherského Hradiště. Jednou z akcí byl přepad a zničení muničního skladiště v Kunovicích. No až po válce, až když, tak jeden říkal, že tady právě z Popovic říkal, že on pokládal ty nálože a že namísto mezi miny je dal po straně, nálože vybuchly, ale miny zůstaly nedotknuty. Tím, že zachránil vesnici, což se možná stalo, ale my jsme nesplnili ten svůj úkol. Možná, že by tam byl někdo zahynul, no ale to je... Já vám těžko můžu na tohle odpovědět. Pokud možno to mít bez ztrát a civilizovaným způsobem vyhrát válku. No se to nikdy nedá. Vyzbrojená skupina kolem Karbonu v závěru války svou bojovou aktivitou významně přispěla k osvobození vesnic u Uherského Hradiště, Kunovic a Popovic. Umožnila v tomto prostoru rychlý postup rumunských vojsk, která osvobozovala Jižní Moravu společně s Rudou armádou. Velitel Bogataj i radista Šperl se tak dožili konce války. Oběma parašutistům a jejich spolupracovníkům se podařilo zvrátit počáteční problémy po vysazení, ztrátu materiálu a 2 členů výsadku v obdivuhodný úspěch. Po válce se Jaroslav Šperl dozvěděl, že onen adresát, který jej v prvních dnech po seskoku udal na gestapu, byl zatčen. Já jsem se ptal, proč jste ho zavřeli. A oni říkali, protože udal jednoho parašutistu. Já jsem říkal, tak ho pusťte. On říkal, to nemůžeme, je zrádce. A řekl jsem jim, já jsem ten parašutista, který ho udal a já nevím, neznám nikoho, kdo by ho mohl soudit, jenom ten, co mě poskytl pomoc. Jenom ty by ho mohli soudit a možná ty by nechtěli. Tam bylo takových samozvaných těch ochránců hrdosti národní, nebo jak bychom to mohli nazvat. Víte, že se mně to trošku protivilo. Po roce 1948 se Jaroslav Šperl vystěhoval do zahraničí
a později odešel do USA, kde dnes žije ve státě Wisconsin. Při stejném operačním letu jako Karbon byla téže noci z 12. na 13. dubna 1944 vysazena na Moravě tříčlenná zpravodajská skupina Klaj. Tvoří ji velitel, četař aspirant Antonín Bartoš, 33 let, šifrant, četař aspirant Jiří Štokman, 24 let a četař aspirant Čestmír Šikola, 25 let. Skupina se skočila na toto pole u obce Hostišová nedaleko Zlína. Výsadek proběhl naprosto hladce. Za několik minut jsme se shledali. Samozřejmě jsme se museli zbavit inkriminujících věcí a tady v údolí teče potok. Do toho potoka jsme zahrabali padáky, kombinézy, parašutistické přilby. Po několika dnech dorazili parašutisté na záchytnou adresu v Bystřici pod Hostýnem, kde byli bez problému přijati a brzo získali mnoho spolupracovníků. To se stalo základem budoucího úspěchu celé operace Klaj. V Bystřici byli nejprve ubytováni v domku rodiny Kučerových, odkud také radista Šikola svojí vysílačkou Eva navázal 30. dubna 1944 spojení s Londýnem. Museli jsme být velmi opatrní, poněvadž i když ta radiostanice měla relativně malý výkon, přesto tady v tom sousedním baráku se rozsvícela, pokud jsme vysílali v noci, rozsvícela a zasínala světle. Díky nesmírné obětavosti spolupracovníků se parašutistům postupně podařilo vybudovat rozsáhlou ilegální síť, která postupně pokryla 9 okresů na jihovýchodní a střední Moravě. Tato organizace se měla v budoucnu stát základnou ozbrojeného povstání. Z bezpečnostních důvodů museli parašutisté často měnit místa úkrytu i vysílání. Později byli ubytováni i v domku manželů Vojtěcha a Bohuslavy Zicháčkových. Když Bartoš přišel k nám, tak začal režim vojenský a ten byl opravdu vojenský. Celá naše odbojová skupina musela podléhat jeho. A já jsem byla velice šťastná, protože já jsem byla cvičená v Sokole, kde byl vzor a přesnost. A já jsem byla ráda, že něco takového se u nás děje. Velitel Bartoš důsledně trval na dodržování zásad konspirace. Rozsáhlá činnost celé zpravodajské sítě však neunikla pozornosti gestapa. Do organizace pronikli 2 konfidenti, František Bednář a František Šmíd, nazývaní Malý a Velký Franta. V prosinci roku 1944 pak provedlo gestapo řetězové zatýkání spolupracovníků Klaje a parašutisté se tak dostali do bezprostředního ohrožení. Šifrant Štokman a radista Šikola byli v té chvíli v domě Zicháčkových. Přiběhl Filip a varoval nás, že gestapo je na blízku. A říká, nedá se nic dělat, musí ho odejít. Já jsem zrovna vysílal, zbalil jsem vysílačku do tlumoku a my jsme říkali paní Zicháčkové, honem seberte malou Bohunku, dejte jí nejnutnější věci a pojďte s náma. No ale já jsem s ním říkala, ne, chlapci. V prvé řadě vy musíte poslouchat, vy musíte odejít, vy musíte pokračovat v práci, protože vás naše vlast potřebuje. O mě se nestarejte, já se s dcerou postarám o sebe. Důležité je, abyste s vysílačkou se dostali do bezpečí a mohli pokračovat v práci. To říkala. A říkala za takových okolností, které hrozily trestem smrti. Tehdy mi říká Jiří Štokman, Bohunko, tady máš pistoli, dal mi pistoli 6 nábojů a říká, 5 jich vystřel, kdyby ses musela bránit a 6 nechej pro sebe, protože za parašutisty, kdybys byla zavřená, to by si zkusila. No ale nebylo to potřeba. Bohumila Zicháčková a její manžel se od této chvíle do konce války ukrývali v ilegalitě a podařilo se jim uniknout zatčení. Parašutisté se po útěku z Bystřice pod Hostýnem vydali do oblasti rodiště velitele Bartoše, do vesnic na jižní Moravě. První pomoc našli ve Tvrdonicích u Františka Straky.
otec ho přijímal, když utekal z Bystřice pod Hostýnem, tak zatloukl na vrata a říká, strýče Fransku, mě honí gestapo. Můj otec, 62letý děda, rozpřáhl náruč, objal ho a říká, pojď chlapče, já tě nedám, já tě skovám. Obdivuju mého otce po té stránce, že člověk, když je starší, už není tak bojovný, rozumíte, a už nemá tolik elánu a on přesto věděl, jak je nebezpečí. To on hned řekl, já nesu za sebou nebezpečí, protože mohou mě sledovat, mohli mě sem sledovat tohle. Čili toho otce obdivuju ho dneska, že byl tak hrdý, že toho on přijal. Prostřednictvím Františka Straky mladšího získali parašutisté další spolupracovníky a zdroje důležitých informací, které pak odesílali do Londýna. Já jsem byl radiotelegrafista na tém poštovním úřadě, rozumíte, a všechny zprávy šly přes nás. Všechno, co Němci telefonovali, rozumíte. Z tohoto i dalších zdrojů pak parašutisté získávali pro londýnské ústředí například informace o přesunech vojsk a techniky i o početním stavu německých jednotek. Gestapo však pokračovalo v zatýkání a 9. února 1945 byl velitel Bartoš obklíčen v domě Poláškových v Tvrdonicích. Díky vlastní chladnokrevnosti i statečnosti spolupracovníků, kteří ho kryli, se mu podařilo utéct oknem a prostřílet si cestu pryč. Ke konci války pak posloužili za úkryt parašutistům vinné sklepy u obce Nechory. V tomto vinném sklepě ukryla parašutisty rodina Imrichových. Já si teda myslím, že o tom nevěděl. No nikdo, myslím, o tom nevěděl. No. Tož kde? Říkám, ani já jsem nevěděla, už se jedná až k nám, až potom až teda Bartoš, a ani to velice ne, no. Manžel mě vždycky říkal, že lepší, když nevím, no tož, ono to bylo lepší, když jsem nevěděla. Přes veškerou opatrnost si činnost výsadku Klaj vyžádala desítky obětí. V závěru války byly zákroky gestapa tak citelné, že činnost skupiny byla prakticky ochromena. Nejvíce jejich spolupracovníků bylo popraveno hromadně 10. dubna 1945 v Mauthausenu, kam byli zatčení transportováni. Tyto i další oběti byly daní za nesmírný úspěch operace Klaj. Velmi cenná byla především její zpravodajská činnost. Radista Šikola předal za celou dobu vysílání stanicí Eva do Londýna více než 700 depeší a přijal na 300 instrukcí. Ne nadarmo je v jeho londýnském hodnocení uvedeno, je nejlepší z vycvičených. Všichni 3 parašutisté se dožili konce války. Brzy se však měli dočkat komunistických represí proti vojákům ze západu.